Čau všichni, já jsem Roš Vera, tady je Despro, tady je Dave. Čau. A dneska vám chceme jenom takovou informativní věc říct, protože vás teďka čeká vlastně náš poslední velkolepý film Doom Hrobrina 6, což je vlastně náš poslední film ohledně Hrobrina. A potom se můžete zase těšit na naše nějaké další série. Určitě budeme natáčet, nebudeme bohužel natáčet Hrobrina, ale budeme natáčet z naše další série, které máme naplánované, třeba z mapy, kterou máme nejvíc promakanou a stavili jsme ji asi rok a půl, bych řekl tady jak už, no. A ten užitý si film, který vlastně máte teďka po tomhle tom krátkém úvodu, bohužel jako je pravda, že to řekni, co jsme původně plánovali. Původně jsme to plánovali vydat už minulý rok. Verím, že to vyjde tento rok. A nie tento rok, tak budoucí rok. Já fakt doufám, že to vyjde tento rok. Tento rok vyjde. A nebudu to něčím zdržovat, tak si dám jete a už jde si film. A čau. Čau. Tady někde by to docela šlo, jako bych šel kousek dál možná ještě. Tady by se to teoreticky možná někde dalo. Oni byli taky na takovým prostě u toho takého lesa. A tam to někde, tady je docela dobrý místo. Hej, akorát, že sakra si nepamatuju, co jako říkali. A ne, to nepamatám. To bylo něco, že abraka, ablen, aflambla, herbus, to vůbec nevím. Nevím ani já. A nebylo by prostě jednoduše podat, že Hrobrine. To byl tvůj mobil? No asi hej, lebo to bylo jakože silná rana, to vibrovaně. Až mi z toho displej praskol. A ono to fakt funguje. Hej. Musím se přece vrátit. Ale veď on povedal, že keď se vrátíme naspäť, tak už o něm nikdy v životě nebudeme počuť. Kašli na to, to jsou fakt keci tohle. Ale však, no dobré. Fuh, to palí, láva všude. Kde zase to sakra je? Jak jsem to stalo? Hoši. Vy jste neposlechli mé slova. Už se mě nikdy nezbavíte. A jestli chcete dopadnout tak, jak váš kamarád. A jak dopadl? Zdravím vás, priatelia. Na vysvětlování není čas. Utekajte. Mariane? No, dobře. Zapomeňte film kladně ohodnotit tím, že dáte like, odběr a samozřejmě zvoneček, aby vám další filmy neunikly. Také můžete přidat komentář, jak se vám celá série líbila. Ale teď už si jdeme rozlusknout, co vám šestý díl přinese. Sakra jsem. Kde jsou kluci? Kluci? Kluci jste tu? No, já jsem tu. Jo. A kde je Evžen? Evžen. Jsem. Nazdar. Pojďte si sednout. Marian by nám asi měl něco říct. No. Mě by docela zajímalo. Jsem pořád ještě v šoku, že tě jako po tolika letech vidím. To a já. Já si vzpomínám, já nemůžu sedět. Já si vzpomínám, že
My jsme řešili tu záhadu s tím Herom Rainem, ještě s tím policajtem a to bylo ještě to dávné město. Matně si to pamatuju a pamatuju si, že jsi uhořel v baráku. Jak to, že žiješ prostě? No, ja som v tom dome nesorel, ale bol som uväznený Herom Rainom. No a tým, že ste vošli dnu do ríše, tak ste ma tým oslobodili. Aha, jasne. No už mi to trošku dáva smysl. No... A za ty roky, jak jako přišel na nějakou konečně účinnou metodu, jak se teda konečně toho Herom Raina zbavit na dobro? No, přišel jsem, ale za ty roky se potřebujem poriadně vyspat. Jo, chápu. Tak Evžené, my vlastně máme jako dům, ne? Tak půjdeme tam. Máme, no. Ale... Ak mám pravdu povedať, tak po tej skúsenosti, čo sa nám tam stala, tak neviem, či sa tam chcem úplne vrácať. No, to zase jo, ale víš dobře, že ta kletba šla celú dobu s náma. Takže si asi nepomôžeme. No, tak asi nie, no. Tak môžeme po ceste niečo vymysleť, když tak ešte. Dobre, pometám. Pokud si dobře pamatuju, tak tady do toho baráku sme šli. Tady jsme vcházeli do toho. Ne, ta cesta tu není. Ale byla tu. Zajímavý. Jaké by tam ani nikdy nebyla? Právě. Dobrá. Můžeme se teda jít podívat po okolí. No ale, takhle si to tu nepamatuju. Ne, já si to nepamätám v takéto podobě hlavně. Já taky ne, to vypadalo přece jinak. No to bude asi tím, že v té dimenzi kus jinak funguje čas. No takhle. Dajme tomu, že jsme tak 5 rokov dopredu. No ale aj tak nechápem, že prečo nás to vlastně zaviedlo sem. My jsme se stretli v tom... V prvom meste, tam už potom neviem, čo sa udialo, ja som musel odísť. Ty si odišiel s bratom niekde, tam už neviem, čo sa medzi vami udialo. Potom sme sa úplnou náhodou stretli v tom meste kúsok odtiaľto. A teraz sme tu. Taky neviem, je to nejaká zaujímavá souvislosť, no. Nejspíš to souvisí s tým Herom Rainom. Keď si bol preč s bratom niekde, tam neudialo sa vám niečo s týmto súvisiace? Jo, tak nám sa tam niečo dialo, ale mi to prišlo, akože to bolo tak nejak normálne, nebo nejak mi to úplne nezasahovalo až tak moc do života, až potom, když vlastně ten brácha zmizel, ale to zmizel až když jsem tebe potkal. Vlastně, já jsem ho vlastně ani neviděl. Právě, to si pamatuju, že jsem vešel do té realitky a od té doby jsem brácha už nikdy neviděl. Zajímavé. No teraz nechápem, jak jsem mohl vyparit, ale jsi si vzpomínal něco, že si ho iba predstavoval, alebo niečo také? Niečo takového... ten... kamarád, co tu mal s náma, říkal. Frank, ale... nevím, mi to připadá divné hrozně. Přece si ho nemohl predstavovať. To je divný. Fakt nevím, jako... Nemám, koho bych sa zeptal. Už sme tu len my a my to musíme vyriešiť. Přesně tak.
Takže navrhujem ísť teraz do toho baráku, pozrieť sa tam, čo sa tam zmenilo a asi sa tam vyspíme aj. Ano. Možná toto vypadá trošku jinak, nebo možná se mi to nezdá. Je to zamčené nejspíš, aj klíka nefunguje. Kaž? Máš klíče, ne? Počkať, pozriem sa. No predstav si, že mám. No tak super. Tak sa na to pozrieme. No ale, čo to taký problém? Všetký to pejný zámek. Buď mám zlý kľúč, buď niekto vymenil dvere, alebo niekto vymenil zámok. A jo, vlastne. Ty si říkal, že sme sa přesunuli o nejaký ten čas dopředu. No. Jestli sa to tady tak trošku nezmienilo, to mi nedošlo. Tak asi trošku menší zmena plánu. Môžeme skúsiť zazvoniť? Nie, zvončeku sa ani nechytaj radšej. Toto sme tu zažili s tým zvonkem, ježišmarja. Tam kúkam, možno tam niekto je, ale... Neviem, asi bych to nechal, jako... Môžeme sa ísť porozlínout po okolí. Možno nieco bude niekde voľné. Dobre, vidím, že... Sú tu nejaké domy ďalšie, tak možno, že tam budú mať voľný nocľah. Tady koukám, to tady vôbec nebylo. Sme sa sem přestěhovali, tak tady toto si tady vôbec nepamatuju. Tady koukám. Ani ja, bolo to tu vôbec? Ja si myslím, že tady vôbec nebylo. To je nejaký market. Večerka u kozí brady. To vypadá na nejakou vilu. Místo ešte ani není pořádne zarízené. Ale no, vypadá to tak, že... Vila je ešte v rekonštrukcii. Abo vo výstavbe. Kúkam, no. Takže tu nám moc nepomôžu. Môžeme skúsiť tú druhou stranu mesta. Podľa mňa i to nákupní centrum bylo pomierne iné. Navíc byl tu ten most? Ja myslím, že... Počkať. Nebol, ale nebol tu iný most? Tady byl most. Áno, máš pravdu. To chátra. Ale v nákupáku asi nic nezne to. Teď asi nic nevyřešíme. No tam jak byly ty domy? Alebo ozaj. Ta ubytovna. Na ní si vzpomínám. Byli jsme tam, jak se to jenom jmenovalo? U starého Píšty? Ano, máš pravdu. Ano, vzpomínám si. Počkat, nebyla tady nahorou cesta pro auta? Koukám, že to tady předělali fakt jako hodně. Tak na toto si nespomínám, ale mám pravdu povedať. Asi moc nepamatuju, ale tak nějak mi to tady fakt připadá, jako by to tady bylo o pár let později, no. Je, tady byla vlastně bazén, nebo co to tady bylo? Ano, tu jsme byli na plavárni. Jo, to tady koukám, pořád je. Plavárň tady furt je. Teda, myslím, že já jsem tam s vámi nebyl. No, asi ne. Co to je tady? To je nějaký bufet. Fast food. Co, dobrý výběr. Zajdem sem niekedy na maďarského klobonia. Tež, je docela láka tá bufalica. Len nás je vás nikto neobslúži. Možná, neviem, nevidí docela dneska za den? Možno si odskočil. Není nedele? Popravde, čo je vlastne za deň? Ja vôbec neviem. Môžem sa zeptat, až uvidím nejakého místního. No, v hoteli kúkam. Niekto bude určite. Přesne tak, konečne. No, počkat. Že upratovanie, zákaz vstupu. Mám ešte... U nového Píšty? Aha, to bolo u starého, nebo se pletu? Bolo to u starého, je to u nového.
taky ne, že by starý majitel umřel. A ještě můžeme zkusit to původní město, kde jsme byli poprvé snad. Co to je? Doktor. Co pěkný jméno. Zbyšek. A tu už je naše město. Mhm. Koukám taky to chátra úplně ten most. Nebylo to? No, se mi asi zdá. Tady koukám možná. Počkat. Vzadu se tam něco bourá, tam je buldozer. Zajímavý. Máš pravdu, není to ta budova, kde jsme si kupovali lístky na autobus? Je to ona. Můžeme se podívat ještě před to. Tady bylo puny nebo co? Aha! Jo, co tam je? Se to jmenuje Marian? To mi trocha nevychádza. Toto jediné, asi si najvyššie na toto spomínam, najvyššie. Bolo tam Penny, potom tam bolo Puny, potom tam bolo Pony a teraz je tam Mariana, úplnou náhodou. Zajímalo mi, jakou spojitosť to má s tvojím jménem. No. Hodně zajímavý. Nevlastníš nějakou spoločnosť náhodou? Nie. Ani o tom nevieš? Nevím, co sám za těch pár rokov stihlo stať. Přesně tak. A tak zas na druhou stranu já mít akciovku a nevědět o ní? Pokud si vzpomínám, tak my jsme měli ten jeden barák. Jo! Tam byl ten barák, kde nám zmizelo to třetí poschodí. Ozaj, vidíš. Vzpomínáš si, že no? Tam to můžeme zkusit. Možná tam bude otevřeno. Počkat, tady koukám, taky si něco rekonstruuje. Další buldozer. Spíš bourá, než rekonstruuje, no. Ty moje nohy, jsme prošli docela dost. No, třetí poschodí se neobjavilo. Koukám, že bude zavřené. Aj zamčené. No, asi nechci riskovat rozbíjet sklo, aby sem nepřijeli žandáry. A můžem zkusit prolézt plot, ale to asi neprolezem. Chlapci? Ano. Já jsem tak nakukl do toho domu. Ale pojďte se pozrieť. Kaž? Tam asi ani nechci chodit. A nevím, či si vzpomínáš, ale na tomto baráku byly červené závesy na těch oknách. Přesně tak byly, no. Mraz pozadí. Nevěděli, co se nacházelo uvnitř. Dobrá, navrhujeme jít radši preč asi. No, jakože nechcete tady si třeba udělat oheň? No, je tu miesto akurát pretro, tak prečo nie, ale máme jeden problém, nemám zapalovač. To nejak udeláme. Bol som v ríši, kde bol všade oheň. Myslíš si, že som sa s ním naučil narabať? Tak udelaj oheň, my sa zatím posadíme. No. Mariane, a tak řekni třeba aspoň za to, jak jsi byl v tom pekle, přišel jste nám na něco, co bychom teďka nějak měli dělat? No, jako podle mojich informací, co jsem tam kus odpočuval, musí mít Herobrine nějakého spojenca, kterého ovládá. Mm-hmm. Takže bych som navrhoval prehľadať všetky domy, v kterých jste byli. Všetky domy, no. Tak neboli sme v moc domoch. Boli sme v tomto, boli sme... už ani neviem kde. Tak asi predsa len bolo dosť. Podľa mňa ich bolo tak minimálne 6 určite.
Můžeme začít zítra. Můžeme opravdu všechno takhle projít. Souhlasím. Těž souhlasím. Dneska bychom se prespal asi tu. Asi jo, jako je to asi nejlepší nápad. Zase taková zima není. Lenže, kde budeme mít jedlo? To bych řešil zítra, do zítra snad vydržíme, ne? No, do zítra vydržíme. No, já už se asi budu skrupnout teda, tak když tak se uvidíme ráno. Tak dobrou hoši. Dobrou noc. Tak, to bych na rutinní prohlídku naší vesnice. Ale hned rána a tři bezdomovci. Vstáváme, co tady děláte? Maria. Zdravím. Tak tady nikdo nebyl, tak my jsme to tak posadili. Kdo vy jste? No, já jsem tady jako správce města, jako. Jako vy sedíte jako na soukromém pozemku od nikoho, takže jako... No, víte, my jsme kdysi dávnější v této vile bývali. Já si pamatuju, my jsme tady v tomhle domě před nějakou dobou byli, že nás tady ubytovával... Jak on se jmenoval? Nevím si jistý, Martin? Nevím teraz vůbec. Je to možné? Znáte jakoby někoho takového, nebo? Hej, no já to tu mám od nedávna a Martin je můj bratr. A už je asi tak půl roku nezvěstný, no. Zajímavý. No nič, poďme rovno k veci, ja sa chcem spýtať, že či neviete dačo o tom dome. No, poďte sa podívať. Tak jediné co vím, že je v rekonstrukcii. Proč tady ešte včera byl jiný název? No dobrý, říkáte z rekonstrukcii, no dobře. Zajímavý. Dajme tomu, že sa nám to zdálo, hej. Boli sme unavení. Dajme tomu. Môžu sa zeptat, jestli bychom sa mohli podívať do toho bílého baráku? No, klidne môžete. Problém s tým nebudu mít. Pokud tam nic neprovedete a nebudete ničím manipulovať. Jo, Môžem sa ešte spýtať, nemalo to tretie poschodie? No... Co já si pamatuju, tak celý život to mělo jenom tak, jak to teď vidíte, jenom dvě poschodě. Zvláštne. Chlapce. Mě trvá jíst, jdem za kaď vody. Reálno? Já vezmu, tak. A podle mě Evžene, jestli jsme tu třeba něco nenechali, nebo... Nezmenilo sa tu nič? Kúpeľňu si spomínam. Evžene, rýchle sem. Izba je taká istá. Evžene, divej. Čo, televízor nefunguje? Ne, myslím televízor, ale tohle. Ukáž. Víš, co to je? Aha. Lepka, ale... Počkej, ja si len niečo overím. No hej, máš pravdu. Není to bude asi tá lepka, čo som kupoval na tom štíte. Pretože tu je taká jazva na boku a tá lepka, čo som kupoval, mala tú jazvu tiež. Přemýšlím, jestli to nevzít sebou.
k čemu by nám to bylo? Předtím nám to pomohlo otevřít nějakou bránu. No to jsme dali do toho portalu, len jak vidíš, třetí poschodí zmizlo. To vidím. Já nevím, mě něco říká, že bychom to měli vzít, ale jako kdykoliv se sem pro to můžeme vrátit. No dobré, tak já to teda vezmem. To vem. Vem to k sobě. Tak já bych šel za Marianem asi, on nám asi řekne víc. No nevím, či bude něco k tomu nám vědět povedať, ale vlastně by mohl teoreticky. No, kdybyste mě potřebovali ještě, tak já budu tam, budu na hlavní brány města, takže kdyby něco, tak jsem tam. A prosím vás, řekněte svému kamošovi, že tam nemá záchod, tak jestli má utěrku nebo kapesník. Jasně. Dobré, dobré. Už se mějte. Máte se. Chlapci, toto byste mali vidět, na čo jsem našel. A čo si našiel, fekálnu nálož? Ne, rebríš dole. Čo robí rebrík v záchode? To by aj mňa zaujímalo. Ale, to jsme si předtím nevšimli. Nebo že by to tady nebylo? Myslím, že to tu bylo. Tam je co napsané. A co se tam píše u toho? Dřevěné věci jdou zapálit lehce. Duše tak lehká není jest. Co to znamená jako? To by jsem ti rád věděl. Zapálení. No pokud jde o Herobrina, pamatuješ, jak jsme ho jednou zapálili? Ano, ale jak si k tomu nepomohlo? Právě. Asi ste zapálili nesprávnu vec. No nič, necháte ma premýšľať. Idem na záchod. Nesprávnu vec. Asi budu muset taky popřemýšlet. Protože tohle z toho určitě je nějaká nápověda, nebo jak to mám nazvat. Co by sme mali zapálit? Něco dřevěného? No ale čo? Strom máme podpálit. Ale pojď odsuď, strašně to tu smrdí. Pravda. Jsi ma tu zavrel. Sorry. Kde je Marian? Hovoril, že šel na záchod. No, dobré. Tak se nás potom najde. To povědomé nějak. Tak samozřejmě, že to je povědomé, jaké jsme tu boli. Jo. Počkej, a já si pamatuju. Jo, tam ten vodopád. Ten si pamatuju. A čo s ním? Tam byla nějaká... Tam jsi šel v tom snu? Ty si to nepamatuješ? Snu. Vzpomínám si něco. Pokud se dostaneme tou travou, pojď se tam podívat. Tady to půjde. To je moc vysoká trava, to už to pojde snad. Hodně dlouho tady asi nikdo nešel. Jo, je tam škvíra. Můžeme se tam jít podívat. Jako, možno, ale nechcem se zamočit. Taky ne, ale zase jako mě víc zajímá, co tam je. No dobré, no. No dobré, ani to nebylo tak dlouhé. Takhle to tu ale nevypadalo. Ne, tu byla rovná chodba, jak se nemýlím. Co to? Fuj, já se lak těch. Co to? Tázal se snad někdo více? Co má znamenat? Rakev otevřená. Zajímavý. Jo. Snad nezašlo rakvu. Nič. Vzpomínám si, jak jsme tu byli.
A já si vzpomínám. Tam je Evžen, ty, já a Marian. A Frankův jako jediný je zahrabaný. Asi protože už tady s námi není. Chudák. Trošku mi tak ale hraje, nebo spíš nehraje, proč tady není hrob od bráchy, když tady Kuba, jak tady s náma ještě předtím byl, jak se nám údajně snažil pomoct, že tady jsou všichni, co jsou nějak spojeni s Herobrinem. Tomu nerozumím. Možno, že má hrob někde jinde. A vidíš to? Ale kde? No, na to musíme prísť. To je přesně to, toto by měl vědět Marian. Z toho místa vůbec nemám dobrý pocit. Kdybych nemusel, tak tady vůbec nechodím. Dobré, tak snad se nám to co nejdřív jako podaří úplně celé ukončit a budeme mít pokoj. Dobrý. Co tu děláte si sám? Tak já vás najdu před chvíli, jak ležíte u baráku, jako bezdomovci. Když se nám tady koupete v našem horském pramenu, to je normální. Abych to vysvětlil, my jsme se jenom chtěli podívat, jestli tam vidět taková díra, tam byla taková nenápadná. Jsme byli jenom trošku zvědaví. A to o této špinavé vodě hovoríte horský prameň. Tak teče to z hory, tak to je horský pramen. To je dobrá hora teda. Za to, že tam někdo do té vody kálí, já nemohu. No. Já mám i jiné věci na práci, takže jak jsem vám říkal. Jsem u brány u města, takže nasle. Zatím. Zatím. No, to je jedno. Evžene, napadlo mě se jít podívat, ještě prozkoumat to vedlejší město. Toho úplně, kde jsme se potkali. Dobře, můžeme se tam jít podřeť. Absolutně nevím, kde je Marian, ale snad se nikde nestratil. Typujem, že bude ještě na záchodě. Je to možný, no. Bůh, jestli v pekle byly záchody. No. Bohu je. A tady koukám, už někdo prodává. Zdravím. Zdravím! Koukám, ale... že by tu něco prodával. No a jedině svíčky, že bys... on si zobral. A hlavně vypadá divně. Kašli na to. Tak napadlo, nezajdem na jedno. Jako to by som zašil, ale nebola ta hospoda drevená? Já vůbec nevím. Nespomínám si teda, ale že... jo, máš pravdu, vypadala jinak. Normálně, teraz jsem trošku v pomýkové, protože... pamätáš si, jak jsme šli cez ty portály? Pamatuju. No tak ja som si úplne neistý, či sme stále v tom správnom svete. Ja dúfam, že jo. Jako, nevím teda, jak, kdo nám to přesně řekne, jestli jsme v tom správnom svete, ale... jak se teda, kdybychom nebyli, jak se jako máme dostat do toho pravého, nebo jak poznáme ten pravý. Je to tu nějak představěné? A se mi to tak dává logiku, že to jsme o nějaký ten měsíc dopředu. To se mohlo stát tou teleportací. Je to možné, ale podle mě časom na všetko přijdeme. To určitě, to doufám. Ale išlo by som zapiť to tým dýňovým pivom. Jo, tak pojď. Dobrý den. Dobrý den. Co to mají? Co zajímavá nabídka. To teda, dáme to dýňové pivo teda? Já koukám, máš nějaký peníze? Počkať. To asi nemám. Já budu taky nekoukám po kapsách. Můžu se zeptat tak blbě, prodáte nám něco, nebo dáte nám něco, když nemáme peníze? No,
Vás za to vidím poprvé, takže bych vám mohl namínout naše výborné domácí dýňový ležák. Jo, bereme. Tady máte dva a tady máte něco na uvolnění té chuti, kdyby náhodou. Děkujeme. Děkujeme. Jdeme si asi sem sednout, ne? Jdeme na terasu. Ale výhled je tu fajn docela. Je. Já myslím, že tu terasa nebyla předtím. Já říkám, jestli zas tak až moc nepamatuju, ale asi nebyla, no. Fuj, co mi to dal za hnus. Nevím, jak ti chutná, to je takové divné. No. No nevím jak ty, já mám radši zlupen purkvel. Já si spíš taky, když na ty pivo nejsem, ale jako zrovna dýňové pivo. Koho by napilo dýňové pivo? Nevím, mal jsem už slivkové, ale to bylo také horké, toto je ještě horkejší. Mě zajímalo, z čeho to vyrábí. No tak vzhledem na to, že pivo sa robí z chmelu, tak toto robil asi z dyně, alebo neviem, alebo skombinoval chmel a dyňu. Tyjo, ta kombinace dělal se mi špatně. No tak se moc nepovedlo tohle. Asi bych pak zašel do nějaké jiné krčmy. Ale aspoň víme. Taky možná v tom Marianovi něco můžou mít nového. Asi pamatuju, že tam předtím bylo Puny, kde nic moc nebylo. A tak, co ty víš, nová společnost, nové potraviny. Pak se tam někdy půjdem podívat, no. Já už bych teda šel se podívat vedle. Naschle. Počkejte, pánové, počkejte, ano? Tady ještě máte na šacovce cestu dvě sušenky štěstí a na zapití té chutí vodu. Tak jo, tak děkujem. Děkujeme. Naschle. Přijde zas. Asi bych se nějak nezdržoval a půjdem se podívat už do toho druhého města, ne? Dobré, pojďme. Jsem docela napětí, co nás tam bude čekat. Tomu ver, to a já. Tady je to taky nějaké jiné. Tady si nespomínám, že by obrazy byly na té skále, že by taková cesta byla. Počkat. Tady mě jsem hrál. Podchod tu byl, že? Právě, to byl nějaký tunel. My jdem právě po tunelu. Zajímavý. Třeba to zbúrali. Asi no moment, počkaj, tu je něco zlé. Ještě. Vzpomínám si, že to byla cesta. Právě, ano. A byla tady cesta i taková, jakoby pro auta, ne? No vidíš, když tam vidíš, že to nějaké už je. Třeba nikdo nejezdil autem. Asi se jim to nevyplatilo prevázkovat. Asi jo. Je knihu peklo. Víš čo, já se tam idem pozrieť. No, tak když jinak nedáš. Tak běž a když tak se budu vyjádat dozadu. OK. Koukám, že to taky nějaký nový. Co to je tady? Policajt. Právě nějaká policejní stanice. A tady se asi nějaká realitka. A nějaký borec tam je? Já se jdu rovnou zeptat. Jau! Jsem si zavřel dveře před nosem. Dobrý den. Dobré. Můžu se tak zeptat? Jistě, od toho tady jsem. Jak tak dlouho tady pracujete? Já nevím. Nikdy jsem to nepočítal, ale bude to už přes 3 roky. Aha. Pamatujete si tady tak nějak ty bývalé majitele, nebo tak? Jo, pamatuju. Byl to strašný rebil. Fakt? Jak to? No tak místo toho, aby tady postavil nějaký chatky pro ubytování, on si tady postavil nějaký obchod s elektronikou.
s kamerama a taky nějaké centrum na vymítání ďáblu, nebo já nevím. Vlastně jo. A kde teď je? No, údajně se oběsil, ale myslím si, že mu s tím někdo pomohl. Tak já vám asi děkuju. Jo, já taky. Tak se zatím jeďte na schle. Jo, na schle. To jsou milé novinky. Pamatuju si na toho borce. Taky si pamatuju, že tady něco bylo. Tam se půjdem pak podívat se vženem. Děkuji, máte se dobrý. Nazdar, ty už jsi tu? Jo. Skoupil něco užitečného? No, koupil jsem si takuto užitečnou knížku. Je to o historii okuliarníků. Můžeš mi sakra říct, k čemu ti to bude? No, tak k něčemu, a tak aspoň se dozvím, že jak se ty okuliarníci zrodili. Dobře. Řešil bych důležitější věci a šel se podívat do toho prvního domu. Dobře, pojďme. Pojďme, no co mě zajímá, co tam bude. Se napiju té vody. Co? To je snad ze záchoda, ne? Fuj. Chutnal už si ten, tu sušenku? Ne, já můžem ji ochutnat. Jau. Jsi malem vylomil zub na tom. Fuj, to chuť jak. Já si nepamatuju, že by tady byla takhle vysoká tráva. Tak už se asi dlouho to nikdo nestaral. Nepamatuju si, že by tady byla nějaká mini hora. No, ak se dobře pamatám, tak jak je tam ta mini hora, tak tam byla cesta k Frankovému domu. Právě, taky si říkám. Ale dom tu stále stojí. Svítí se tam. Že by si to někdo koupil, ale tak... To zkusím zabouchat. Kdyby tam někdo byl, tak mu poriadně víno dám, lebo neposekal trávník. To by mohl. Asi nikdo. To je otevřený. Haló, je tu někdo? Vstupujeme dovnitř. A to vypadá, že nikdo není. Ale někdo tomu tu musel být, protože je to tu trošku zrenovované. Koukám právě, no. A televízia, však tu byla taká mini televízia. Koukám jako blázen. Kuchyň vypadala jinak. Ta terasa... Nebyl tu taky větší altánok? Mám pocit, že byl. Tady si pamatuju, že jsem tenkrát viděl tu krev někde. To si moc dobře pamatuju. Tady někde mám pocit, že hořel oheň. Abo nebyl tu na někde krp, abo něco také? Krp to nevím, ještě se dopíjá nahoru. Takové schody tu nebyly, mám pocit. Nie, tu boli také točené. Alebo neboli? Je to zrenovované, možná to zrenovovali, ale... Pak ještě řeknu tu informaci, kterou jsem se dozvěděl od pojišťováka, mezi tím, co jsi byl v tom knihkupectví, tak jsem byl... Ty jsi nezavíral dveře? Ne, nezavrel, tak zavrejme. Fuh, jsem se lek. Byl jsem u toho, řekl jsem pojišťováka, to není pojišťovák, nějaký bonec tam vzadu, co tady vyřizuje ty domy, a řekl mi docela zajímavou informaci. No, takhle to řeknu. Jestli si pamatuješ toho jednoho borce, co jakoby jsme u něj vyřizovali tady tenhle ten dům? Ano, vzpomínám si na něho. Tak, my to pořád, vydrž, asi odskočím jenom. Okej, počkám.
Oh, ještě ruce. Tu neteče voda. Nevadí. No, dobrý. Abych ti to dořekl, no tak... No. Ten borec říkal, že tady byl původní majitel a já jsem si už vzpomněl. My jsme totiž tady byli... místo té místo toho knihkupectví tam bylo... byla prodejna elektroniky a naproti byl nějaká budova, kde byl ten borec, který jakoby pracoval s vymítáním ďáblů nebo něco v tom smyslu, nebo ty paranormální je vyřešil a nakonec nám tady dal ty kamery a ten, co tam pracuje, co jsem se optal, tak on mi říkal vlastně, že ten majitel se oběsil, nebo teda, že to asi není úplně jisté, že mu možná někdo pomohl, ale pamatuju si, jak jsme šli do toho města dát ty kamery na přezkoumání, ale byla tam už jenom pak ta páska a ten policajt nám řekl, že byl zavražděný ten majitel. Pamatuj si to? Ano, pamatám si to, jak jsme išli pro ty kamery, ale keď se obesil, na to musel mať vážný dôvod. Právě, a na to se snažím přijít. A taky se snažím přijít na to, jakou souvislost to má s tím, že vlastně tady v tom mini městě přece nemůže být vytvořena malá realitní kancelář na to, aby tady vyřizovali jeden jediný dům. To musí mít nějakou spojitost. Počkať, ale keď jsme si my vyberali tento dom v té realitke, neboli tam dva na výber? Můžeme se ještě jít pak zeptat, ale myslím, že pomalu ale jistě se k té pravdě jako... Někdo chlepe? Nevím. Chci otvoriť. Jo, co stalo? Jsi v pohodě? Jo. Tam je Herobrine. Kde? Jaký Herobrine? Však si spadol. Jo. Otevřený dveře. A tak asi ich otvoril prievan, tak ich zavrem. Ináč, pamätáš si, že keď sme hľadali, myslím, že Franka, keď sme tu hľadali, tak sme tu našli cez nejaký poklop. Môžeme sa ísť tam pozrieť, či tam niečo nebude. To je pravda, ten byl tady, že? Komole, tady to kniha. A je nejaká díra tu je? Nepamätám. Pokud sa nepletu, tak tady byl ten portál. Ale je tu riadna tma. Je. A, bolo to tu. Sú tu ešte nedohoreté pochodne. Tak to je zvláštne. Tak to je zvláštne, ale... Nič tu není. Nič tu není a je to tvrdé. Tady už teda asi ako nic nevykoumáme. Asi nie, poďme radšej hore. Zajímavý. No, každopádne, jak som bol na záchodě, tak som si všiml, že... Nefunguje voda. Se tady svítí ty. Pojď zkontrolovat, jestli jde televize. Dobre, pozvem se na to. Nejde. Fungovala by aspoň televize. Fže ne? Vidíš ne. To, co já? Aha, kamera. To jsem si předtím nevšiml. My jsme nebrali všechny ty kamery tenkrát? Já jsem jich bral, ale že by som na jednu zabudol. Zajímavý. Ale počkat. A to je dobré možná, že jsem ju tu zabudol. Všetko bude na něj, co se tu odohralo, co jsme tu neboli. Přesně tak, ale... Sem to asi nezapojíme, žádný kabel od toho nemám. Komže to taky není nějaká extra kvalita. Slyšel jsi to? Počul.
Kdo to může bouchat? Nevím, choď otvoriť. Věděl jsem, že tu budete. Kde jsi byl tak dlouho? Ale víte, něco jsem našel. Tak pojďte do obýváku a tam to proberem. No tak, my jsme tady v tom domě, co jsme tak trošku prozkoumávali, tak jsme za tou televizi našli kameru. No, no tak z mojich informací, čo vím, že jsem si takto pozisťoval, tak isto viete, čo jsou tie zastaralé domy, které se jdou už skoro rozpadnúť. Isto ste ich zbadali. Mhm. No tak, oh. V daktorom z nich sa nachádza artefakt, ktorý teraz neviem, či máme spáliť, alebo nie. Mhm, takže projít tam, kde jsme bydleli. No, tak v tom prípade by som nestrácal čas a išiel asi. Jasný. A kam zajdeme teď? Čo si spomínam, kde jsme bývali, tak v tej barabizni takej. Jo, už asi vím. To je hned tady vedle. Tak asi bych ten čas opravdu nestrácel a šel bych tam. Tak pojďte. Pojďme. Tak, tu jsme bývali, tak pojďme dovnútra. Jau! Musel jsi to zavírat? Jo, sorry. Jau, dobrý. Se trošku pozdiadneme. Mhm. No. Oci, jako táto chatrč na rozpadnutie to je. Kamo, to není chatrč, to je barabízňa. Dobre, a vysvetlím, kde je smrad. No máš pravdu, je tu nejaký smrad. Povie to... Povie, odkiaľ to ide? Že by z PC? Akože ja to tež cítim. No, ozaj to ide z PC. Fakt? Pozri sa tam lepšie, čo tam je. Není tam nejaká mŕtva myš? To je akože nejaká... Počkej, co to? Co se to stalo? Co to bylo? Nevím, ale rychle zdrhajte. Zdrhajte! Nepadne. Já jsem se zrovna koukal do pece. A jako bylo tam jak nějaký popel tam byl, že tam něco pálil, ale co se stalo potom? Z ničeho nic to šlo hoře. Tak v téhle z té barabizni asi nenajdem žádný předmět. No, asi bych šel do domu, který je další v pořadí. A to je který? Mám takový pocit, že bychom se mohli jít podívat, jestli už má otevřené. Ne, počkat, ještě tady máme vlastně ten dům od Franka. Třeba nám tam něco zanechal. Dům od Franka, ale ten zmizel už. Ten tam už není. Tak počkej, jdeme se podívat. Já Jozef, ty myslíš tento dom? Já jsem myslel, že myslíš ten, čo mu spadl ten balkon. Ne, tenhle jste myslím. Víš, na ten dom skoro zabudol. A je tady otevřený dveře. No. Vím, či to něco najdeme. Zkusíme. To je postel. Tu má nějaké poznámky. No, co tam je? A vyzerá to na celkom nějaké důležité poznámky, čo si zapisoval. Čo to tu je? Posekat zahradu, zajít do knihovny, zjistit více o minulosti. Zistit info o Kubovi, Dell, je to nedopísané. A ta nedokončená veta končí otáznikom, takže že by si dával nějakou otázku, nevím. Je to divné. Do minulosti, no to má docela pravdu, že bychom se mohli podívat hlouběji do minulosti. Že tady tímhle s tím městem to nekončí. Co ty myslel hlouběji do minulosti?
To nevím, přijdeme na to určitě. Obě do minulosti. Můžem... Co se mohlo stát v minulosti takého? No, krom toho města, kde jsme se potkali, tak tam je jen tak napadá. A v tom jsme už byli teraz před chvílou. Potom, jestli teda myslel, akorát to jsme se s Frankem ještě neznali. Jestli myslím fakt jako minulost, jako minulost. Minulost, kde jsme, to bylo strašně dávno. Úplně to první město, kde jsme byli. No, kde jsem tenkrát přijel tady s Marianem. Víš, aj to je možné. Ale čo tam? No, to právě nevím. Možná jako bychom to místo mohli vyhledat. Určitě na to časem přijdem. A šel bych se teď podívat, jestli ten hotel u toho Pišty je otevřený. Dobré, můžeme se tam pozrieť. Tak, pojďte. No, počkáš. No? Čo keď boli myslené všetky domy, v ktorých ste boli? To je ako možný. Je to možné, no. Tak... Kde tu je knihovňa? Knihovňa... Ja neviem, kde je knihovňa. Však počkej, Evžene, ty jsi tam byl si koupit tu perfektní knižku o těch okuliarníků. Jaj, ozaj, vidíš, no máš pravdu, skoro jsem zabudl, tak knihovna je vo vedlejšom městě. Takový oranžový dům. OK. A mají tam skvělou knižku o okuliarníkoch, doporučujem. No, tak jdem na výpravu. Nikdo nemá rád okuliarníkov. No, dobré, to je jedno. Tak půjdem bez něj, on se když tak připojí k nám pozdějce. Jinak jsem přemýšlel teda, že bychom se mohli podívat, jak bylo to kino, jestli si vzpomínáš. No, pamätám. Tak tam taky se určitě něco bude skrývat. No, je to ještě hodně před námi. Koukám, že už je otevřeno. Tak můžeme jít. Dobrý den. Dobrý. Jsme si všimli, my si pamatujeme, že tady se to jmenovalo u starého Pišty a že tady byl nějaký starý Pišta. No, veru, že no, to byl můj otec, který už zemřel. Aha, to je nám líto. No, my jsme tak se tady přišli zeptat. My jsme tady bydleli v jednom z pokojů a měli jsme tady takové zajímavé věci se nám děli. Jsme se chtěli zeptat, jestli existuje nějaký univerzální klíč od pokojů, že bychom se třeba jen tak podívali, jestli by to bylo možné. Pardon, my nevydáváme klíče od pokojů, ale iba od izieb. To já právě nechci, já chci od pokojů, abych se jako mohl podívat... jestli tam třeba něco není, nebo tak se jenom podívat. No, lenže... my máme iba izby. No, dívejte se. Mně jedno, co máte, žádné izby. Já potřebuji pokoj, jakoby, jo. Čekám, není to jedno, izba je pokoj, prostě dajte nám ten kluč a my si to jdeme prezrať. Dobré, číslo? Jaké číslo? Jaký univerzální máte? No, možná můžete na rovnou všechny. Dajte 1, 2, 3, 4, to je jedno. Nějaký vyberte. To je univerzální. Tak děkujeme. My ten klíč od těch pokojů, od ta jedno, my to vrátíme. Dobré. Začneme tu? Jo. Jsme tu. Jo, to si vzpomínám, že jsme byli hned asi jako první a vzpomínám si, že Frank byl někde nad náma.
Škať. Sa mi zdá, že je to tu trošku zrenovované. Taky si myslím, tady byly schody. Boli tu schody, no. Zajímavý. Kúpeľňa. Hej, poď sem prosím ťa. No. Vidíš tu podlahu? No, vidím, co jako. Vyzerá to tak, že ty dosky, že to tam niekto dal akoby dodatočne. Ako nechcem byť nejaký vandal, ale neskúsime to rozbiť? Môžem to skúsiť. Možno by to mělo jít lehce odendat. Počkej, najskôr si overíme, že... Aha, niečo pod tým je. Mhm, slyším, jak sa to pruží. Skúsim to rozobrať. Skús to. Počkej, to podržím. Půjde to, půjde to. Je to... Ja, to bylo přílep. Oh. A já jsem věděl, že tam něco je. Aha. Fú, tak to bych neřekl. Fú, no. To smrdí. A jsme tam, kde jsme byli. Jo, přesně tak. Tady je ten hrob. Je tam něco? Je tam lopata a stará kniha číslo 66. Hmm. To se v něj píše. Dobre, tak tu sme skončili. Teda aspoň ja. Ty si odborník na morzeovku. Jo, jasne. To bola ta knižka, ktorú sme našli, když sme sa mieli dostať do toho pekla, akoby. Je tam na povale. Mhm. Uh-huh. Asi sa nám bude hodiť do budúcna. Nechám si u sebe a uvidíme. A čo to bolo za nápis? Ja už si to nepamätám. Počkat. To bolo... Vchod je... Pod domem? Áno, vchod pod domem. To by dávalo zmysel, áno. Mhm. Čili... Asi už to nebudem potrebovať. Přímo ten vchod, pretože už tam asi nejspíš není. Ale tu knižku si nechám. Dobre, možno, že sa ešte bude hodiť. Možno, že tak. Asi bych to lívnul. Tak, aspoň, že niečo máme. Niečo máte? No... My sme... No, vy ste čo? No, ja som proste išiel na záchod a prepadla sa pod domnou podlaha. Ja hej, len tak sa prepadla, hej. Áno, bolo to dosť akoby také krehké. Ale na niečo som prišiel. Viete o tom, že pod vašim hotelom je mŕtvola? Pod mojim hotelom? Áno, poďte sa tam pozrieť. Poďte sem normálne. Čakaj, ja mu hodím tie kľúče, hej. Na tri strháme. Ja. Raz, dva. Zdraj! Snad tam... A, běží za náma ještě. Dělej. Půjď do nějaké té kabiny. Aha, dobré. Fuh, kde mi zdrhli. Že by do bazéna? Alebo do sauny. Pán Polčík. Nevidel takých dvoch zlodejov prechádza. Nie sú náhodou v úvode schovaný. Tady žiadny zlodej som nevidel. Ja tady sledujem jenom ten bazén. Tady sa už hodin nikto neukázal. Co by mne zajímalo, snad tady nechcete plávať v tej uniforme. Nebo jo? No ne.
Oh, už by měl být pryč. Evžene, kde jsi? Sam. Slyšel jsem kroky, už by měl být pryč, tak asi můžeme taky. A počkej. No? Vzhledem na to, že ten, co tam prodává ty lísky, vůbec o nás nezaujímal, tak čo keby jsme si chvíli užili při bazéně? Fuh, že to není vůbec špatný nápad, chvilku bych se možná odreagoval. Ale možná jediný problém, já jsem plavky nemám. Víš, tu nás jsem našel také staré plavky, co se suší. Já se jdem prezlíct. Já jsem tu taky něco našel. Tak, už jsem prezlečený. Okej, okay. Já jsem tam našel nějaké staré, tak mi to je. Koukám, co to máš ty pro boha. Ty, co jsem našel, tak jsem nějak si upravil podle seba a nasadil. Jasně. Vypadáš tam docela vtipně. Dobré, můžeme jít. No, pojďme. Šmarja, co to je? Nevím. Sorry. Fajná voda. Naposled jsem tu byl, když jsem tady šel, zdravím, naposled jsem tu šel za tím Frankem, když se tady šel koupat. No, já jsem tu ani nebyl. Kam nechceme do wellnessu skočit? A tak keď už jsme tu. Tak pojď, možná tady, tak perfektní sauna tady, koukám. Jsou sprchy. Já se jdu podívat do té sauny. Jaj. Co je lepší, než si užít chvíle v horúcej sauně? To je pohoda, čo? Vidíš, jako je tady teplo, ale zase takové teplo mi nepřijde. Takhle v sauně bych si představoval asi víc, to je nic. Ne, v pohodě celkom teplo. Ale nie až moc teplo. Nie trochu viacej teplo. Ja, toto je, ja horím! Proboha, co děláš? No, ja som sedel na tom ohrievači. Ježiš, dobré. Ale... Teraz, jak ma opálilo, tak som si vlastne spomenul, čo tu vlastne robíme. Veď my musíme vyriešiť tú záhadu s Herobrinom. To víš, že musíme. Hele, skočil bych ešte do bazénu, pretože mi je riadne vedro. A pak bych sa odtuď zdekoval. Nehovoril si, že ti je zima? To mne je vedro, ja skočím do bazénu. To je jedno. To je fajná. Já si dám pár bazénů a můžeme jít. Dobro, já jdem z vody, už nevím jak ty. Já si dám ještě dva bazény. OK, já to počkám. To je iba plavčík. Skoro som sa zarusil. Rýchle. Kto potrebuje to niečo? Čo? Nič, v pohode. Ja som tam videl. Dobre, na veľa tebe. To bolo strašné. Ja som si nič nevšimol, ale... Zajímavý. Já se jdem prezlít. Já taky. Tak. Dobré. Akorát teď jedna věc. Jak se dostane přes toho borce? V poriadku, to nechaj na mě. No, OK. Chlapci, vy jste mi tam utěkli bez placení. No, víte.
Ty feny, čo se tam mali, zdrhaj. To bylo rychlý. Snad za náma nepoběží. Hádam nie. No tak toho jsme snad setřásli a k tomu Pištovi asi teď nějak nepůjdem. Radšej nie. Počkal bych na Mariana, možná v tom městě, co bylo tady kousek. Šel bych se tam podívat. No, už jsem si předtím říkal, že tady někdo byl. Možná to je nějaký správce od města, když vypadá nějaký trosečník. Zdravím, jste tu nějaký jakože správce nebo nějaký jenom papučkár? Lidač. Aha. Kdybychom se chtěli podívat do těch domů, tak můžem, nebo? Jasně, je to otevřené. Jo, tak díky. Stejně. To jsi zjistil? No, můžem se jít podívat do těch domů. Ano, dobré. Měl by to prý být otevřené, aspoň to teda říkali, když vypadá teda borec tu v nějakých skautských těch. Asi brigadník. Alebo můj horko. No, on to město tady se taky trochu změnilo, protože já si pamatuju, že to tady takhle přece nevypadalo. Tady byla nějaká budova, tady si pamatuju, že byla cesta a byl tu nějaký tunel. Ten tady taky není. Ne, já bych se šel podívat jenom tak, třeba tady někde najdem místo, kde můžem strávit pár dní. Jako, docela v pohodě, jako, že by to byl úplně luxus. Ty si jistý, že tu můžeme jít normálně, nie že sem někdo vojde, ale že jsme mu to tu obsadili. Já doufám, že ne. Borec řekl, že tady jako můžeme, tak když tak to svedem na něj. Můžeme pozrieť aj něco lepšie, toto byl jen prvý dom. Tady to vypadá trošku jinak. Jinak to se docela dá, no. Já bych šel tam, když tak, no. Dobre, no. Ale jako ten velký dom by se zišel, lebo víš, jako velký dom, viac priestoru, ale zase na druhou stranu, na čo by nám byl velký dom, keď jsme prostě dvaja, a tím pádom by nám stačil malý dom, ale zase malý dom tam je menej priestoru. Dobré, takže... dobré, jo. Jsi nějaký bořek stavitel, nebo? A, dobré, no, kašlem na to. Myslím, že máme jako daleko horší problém, než jen tak si tady vymýšlet, jestli větší dům nebo menší dům. Pravda, no. I když je pravda, jako, že bych radši řešil domy, než nějaké herobrajny. Vypadá docela divně tady ten dům. Zdá se větší, ale... No, vidíš. A, to ještě je, taková krychle. Taky takový menší. Ale celkem útulný, dvě postele. Televize. Zajímavý. Tady je co vlastně? Tu jsem snad nikdy nebyl ani předtím. Ty jo, tak to by nám stačilo taky mini dům, jestli tohle je dům. No, ale to by se nám ani nic zjevovat nemuselo. No, nemuselo, no. Ale zase je pravda, že je to tady možná v noci trošku creepy. To si ale víš, co rozložíme, jeden spacák, druhý spacák, ale máme vybavené. Právě, no. Ale tady... Tady byl most? Už se nedá dostat. No, zajímavý. To nejspíš to tak schatralo, jako no. Ale to je asi tak všecko. Pak už je tam jenom ten jeden, kde už jsme byli. A... Co to je tady? Tady ještě. Jo, tady ještě. Ten taky nevypadá špatně. Taková malá spálňa docela. To je možná ještě jedna. Dva pokoje. Docela v pohodě koupelna.
Ale zas to není kuchyň, jenom taková jednoplotinkový vařič. No a tu vedle, to je nějaká malá hospůdka. Hostinec u velkého žabáka. Mají otvorené. Ale jako, já bych třeba tady na to Mariana počkala i, nevím jak ty. Ok, můžeme tu počkat, zatím si můžeme dát něco. Můžeme, co mají. Můžeme za čo mají. Žabí stehna. Žabí burger. Koukám všecko na ty žáby. Žabákový hrancle. To u žabáka. Žabákový hrancle a cmunda. To je zně zaujímavé. Mně by docela stačil i ten koktejl. Ok, tak zatím si můžeš sadnout a to půjdem objednat. Ok, tak měnem ten koktejl. Dobrý. Dobré. Co bys si zdal, panáčku? Tak já bych som vás poprosil jeden ten koktejl. A jakej? Tak jak je tam jenom jeden? A jo, vlastně, já zapomněl. Ještě něco to bude? Ano, ano, ještě bych som vás poprosil ten, jak se to... A ten, ano, žabí burger. Jo, dobře. A jaký burger to bude? S čím? Jaký burger, však je tam jen jeden, ten žabí burger. A jo, dobře. Takže je ten koktejl a burger, jo? Ano, to bude všetko. Dobře. Roberte, máš tady objednávku? Ach jo. No jako, teda na toho Mariana můžeme teda počkat. Už se docela setmělo, tak já myslím, že nás možná tady najde, nebo možná ho půjdem naproti, až si sníme, když tak tu objednávku a myslím, že to jako nějak vyřešíme. Dneska určitě ne, ale zítra je taky den. No zítra by som to tiež aj poriešil, ale nevím, jak ty už jsem hladný celkom aj. A taky právě docela už to docela trvá jako. Fakt jako 20 minut už tu čekáme, nebo 15 minut určitě teda. No asi tak nějako, ale jako nevím jak ty, ale jsem už jako naozaj hladný, ale... No, taky to jsem docela právě, no proč je zuž, ale to je tak těžké udělat burger s nějakým koktejlem. To žrádlo tady máte už 20 minut. Čo? Aké žrádlo? Já vám to nosit nebudu. Běžte si to sebrat sám. Víš čo? Zožar si ten burger sám. Vaj. Pojďme. To ti vysvětlím potom. Come on, počkej. Prostě tak rychle vystřel, kde máš ten burger a ten koktejl? No, ten tam, čo obsluhoval v uvodzovkách, tam stál jak taký pajac. A ešte tomu hovorí žrádlo, ja mu dám celé žrádlo, tak si mu povedal, nech si to zežere sám. Aha, ale tak jako, kde budeme teď jíst? Nevím, čo si dáme, listy zo stromov, ale počkať, veď tam pred plavárňou bol ten bufet. A teď jsem si všiml, ale aby Borez ještě v tuhle hodinu měl otevřené. A tak můžeme to jíst. Zkusit vyskúšať. To můžeme, jako no, možná po cestě potkáme Mariana. A Borez ještě má otevřené. Si má nějaký, že to nějaký nočný bufet asi. Zdravím, co tu mají teda? No jakože, docela dobrý výběr tu mají, jako pár takých jídel, jako párek, kloboň, takých fast foodíků, no, trdlo pivo, jsem třeba ani neviděl trdlo pivo, co si dáš? Jako, tak to já jsem smetný není, takže já si dám buď kukurica bufalica, alebo maďarského kloboňa. Ok, cože? Jsi v pohodě?
Co se stalo? Jsi znova spadl. Jo? Ano. Jau, ty hrozně mě bolí rameno. No. Ty z takových to ani skoro nejsou schody. To zase se mi zdalo. To byl tam Herom Ryan. Kde byl Herom Ryan? Kašli na to. Jo, mám hrozný hlad a hlavy žízeň. Zdravím. Dobré. Ale... Co si dáš ty? Ale jakože... Klidně ten bazinský pramen. A... Možná jeden ten pahrek. Dobré, a já... Jsem smedný, není, takže... Já si dám buď kukurice bufalice, alebo maďarského klovoňa. Ale vidím to na maďarského klovoňa. Mhm, dobře no. Víte co? Dejte nám jedno toho klovoňa, jeden párek a ten bazinský pramen. Dobře, bude to všechno? Jo, já najdu peněženku a dám vám peníze. Dobře, ale nezapomeňte na to. Jasný. Jsem si někde na peněženku. Já nemám žádné peníze snad. No, ani já nemám. To je celkom průser, nemyslíš? Myslím si, že jo. Jako, teď můžem doufat jako možná v nějaký zázrak teda. On tak ma napadlo, jako vím, že to je blbo se tam zase vracet, ale... Nepojdeme k Pištovi, že či nám nepožičí, a? No. Absolutně si myslím, že si by nám půjčil, když si myslím, že by nás ještě jako hnal. Že by tam jako za nějaké koště. Jakože já vím, že to je samovražda, ale jako máme jinou možnost. No, ale asi nemáme. Ale. Ale, to co mám. No, čau Mariane. A Marian. On se ten správný čas jsem přišel. Máš pravdu. Nemáš na půjčení 40 Gold Nuggetů? Veru, že mám. Díky. Tady to máte. O, já jaksík nemám peněženku. A právě taky ne, no. Pohry kloboň pramen. No, už to je? Dobrý. No, tady máš toho kloboňa. Děkujeme. Konečně nějaké žrádlo. To jsem čekal, že ten párek bude v rohlíku. To je v rožku, ale u toho borce je rožek asi tortila. To je jedno, buďme rádi, že něco jeme. Ale jo, je to docela dobré. Ten pramen, sice je to ve sklenice od Spriteu, ale a dokonce to je chutné jako Sprite. No ale skrz 10 Golden Nuggetů, které ani nejsou moje, se nebudu hádat. Jinak Mariane, co jsi zjistil, co je nového? Tak víš čo, jsem pozíval dost veľa, podle mě, důležitých informací, ale keď to chceš preberať, tak bych to preberal tak, kde soukromí. To je asi dobrý nápad. Dobré, tak můžeme se jít podívat do toho města, jestli tam nahoru není něco volné, když tak si ustelem, já nevím, venku. Okay. Každopádně, Mariane, nevím, jestli jsme ti to říkali, ale my jsme se právě těsně předtím, než jsme se setkali, tak k tomu Herobrinovi jsme se dostali přes takového jednoho borce, který tady s náma, ze začátku se zdalo, že s náma se spolupracuje, ale vyšlo najevo, že je to spolupracovník Herobrina a jakoby přinutil nás, abychom šli za ním do toho, do pekla a
těsně předtím, než jsme tě v tom pekle potkali, tak nám tam jakoby řekl, že už se ho nikdy nezbavíme. On nás tady, nevím ani kde jsme ho potkali. Evžene, nepamatuješ si, kde jsme potkali Kubu? Prvý raz si nespomínám, já už vím, prvý raz jsme ho stretli, jak jsme išli na ten štít. Jo, přesně. Tam prvý raz jsme se tam objavil. Tyjo, tam bych se docela rád podíval, poněvadž jsem mega dlouho nebyl. Můžeme, ale najprv nájdeme nějaký noclah. Moment. Vidíte to tam taky? Ano, tam jsou otvorené dvere. Pokud se nepletu, tak tam předtím se svítilo. Teď je tam všude zasnuto. Není to jedno. Pomenu. Ok, asi nemáme jinou možnost. Co to? Asi se mi něco stalo. Čo jsi viděl? Asi víte co. Nic. Pojďte rychle dovnitř. Svítí se jenom tady u schodů. Jako celkem má to tu děsí, ale... Mě taky. Tyjo, mám trošku mraz po zádech, nevím, jestli zaspím. Dobré, a čo teraz tu? No, já bych si šel asi hned lehnout a pořešíme to si teda hned ráno, ne? Dobré. Tak něco si najděte. Tu je jedna. Postel, to jsou otevřené dveře. Tu jsou dvě postele. A je taky postel nahoře? Já se pozrám na vrch. Nie, iba do lesu. Aha. Tak asi jenom do lesa naspat, teda. Počkat, nesvítilo se to před chvílou? Kde máš na mysli? No tak pod schodami. Zhasínali jste někdo? Já ne. Já tiež ne. Fuh. Divné. Pojďme radšej spať. No, tak to nezaspíme. Dobré. A půjdu asi to tady. Co to je? Zas ten zvonček, to není možné. Ak tam zas nikdo nebude, tak... A idem tam. Kdo rozsvietil to svetlo? A to nechal otvorené dvere? Že by tady o tom nikdo prešiel? No, nemám z tohto dobrý pocit vôbec. Radšej si idem láhnuť. Na záchod se mi chce. Vžen spí. Tu není? Zajímavý. Jsi šel spát do obýváku? Tyjo, kde je to světlo? Tu je. A to je uleva. Jsi zpátky. To na kutě. Žena, co děláš venku? Žena? Herobrine. Žiž, čo kričíš, čo ti šibě, víš, jak jsem se zlakol? Co? Už zas. Zvonek? Někdo po ránu? Kdo by šel takhle po ránu?
to je kus papíra. A vy jste se zobudili na ten zvonček. Hoši, vy jste to tu dávali nějaký papír? Vyzerám na to, že mám v ovačku papír, že ho nosívám. No, právě že ne. Seberte to někdo, já na to nemám. Vidím vás. Jako, kdo nás vidí? Co? Nevím, kdo nás může vidět, ale... Jak jsem mal včera len trochu mraz po chrbte, tak teraz ho mám dvojnásobně. Podle mě jsme v poslední fázi. Pojďme se o tom radši porozprávat hore. Něco musím povedať. Jo, a to hodně rychle. Nesednem tady. Ne, nemůžu sedět. Já musím sedět. Tak povídej, Mariane. No. Ak se nemýlím, mali jste aj... toto je jedna z těch posledních fází. Takže jste museli mať fakt... Se museli dělat čudné věci okolo vás v poslednou dobu. To máš pravdu. Protože Evžen mě několikrát našel na zemi. Je to pravda, že Evžena? Já jsem měl takové, jakoby spadl jsem na zem a měl jsem takové, jakoby, nevím, takové, takový, já nevím, jak to nazvat, takový nějaký sen, nebo takové, takovou předtuchu. Vždycky jsem tam viděl Herobrina a strašně mi pak rozbolala hlava. Tak jako hovorím, ještě v poslední fázi. A na co jsi přišel? Co máme dělat? To, že jste spálili dom, jste jen dobře spravili. A úplně si myslím, že vo Frankovom dome ještě dačo najdeme. A taktiež jsem pozeral na mapách pri kine jedno miesto, na které bychom se mohli ísť pozrieť. Mhm. Jo, asi můžem. Nestracajme čas. Jo. A pojďme tam hneď. Pojďte hned. Tak pojďte. A nenechali jste si něco v skrini? Vyzerám na to, že by som si tam něco mal nechat? To někdo zavře to. Stejně vypadá, že tam nic není. OK. Tak čo by tam bolo? Aha. Nic není takové, jak se na první pohled zdá. Co znamená? Nevím, ale pojďme radšej, jestli má to tu. Jsem si říkal, na co je tady ta cesta vždycky? Nevím, podle mě vede k Frankovi. Tak můžeme zkusit, když tak se vrátíme. A jo, vede to sem. Já bych se tam šel normálně podívat a proskoumat to tam. Minule jsme tomu moc nedali, my jsme se tam nahlídli jenom a teďka bych se tam podíval a mazal bych pak rychle do toho kina. Čau, Franku. Čo? Čak Frank už nežije. Co to? Přísahám, že tam stál Frank. Kde? Tu? Přesně tady. Však to není možné, veď Frank už nežije. Přísahám, že jsem ho tu viděl, jak jsem otvíral ty dveře. To může být nějaké logické vysvětlení, ale například já jsem toto viděl v jednom seriáli, že keď se ti jako někdo zjavuje a je po smrti, to znamená, že ti chce něco odkázat. No, to by možná nějaký smysl dávalo, ale co nám chce odkázat?
V té krabici nic není. V šuplíkách taky ne. Trošku si říkám, že je tady jiná podlaha než všude jinde. Divné. No nevím, myslím, že bys to dalo prokopat, nebo? No nevím, jako je to... To je tvrdé jak beton, to neprekopeš. No, jakoby... Je to pevné, ale... Frank stál jakoby tady. Když já jsem sem vešel, tak on stál na to nebo... Co to? Ty se... Co... se prepadl nějako? Jo. Fuh, to jsem se lek. Ale já jsem v pohodě. Je tu krabice. A čo je v něj? Tu nějaká stará sekira. A papírek s nápisem snad budete vědět, co s tím. Vím jako. Pane Mirku. Dík. Hora. Nevím, normální papír a sekera. Sekera a čo se sekerou? Pokud to správně chápu, tak pokácet strom? Strom, jako, kde tu chceš pokácet strom, jako celý les tu máme vykácat? No, to nevím. No, ono jako, můžeme se pak zeptat ještě? Počkat, to jsem si říkal, kde je Marian? Marian išel za námi. Myslím, že už tu pri baráku nebol. Pravděpodobně se vrátil. Možno, že je tu někde v meste. A však my ho najdeme. Počkat, není tady náhodou nějaká změna? Já jsem věděl, že tu se něco robí. Počul jsem nějaké zvuky odtiaľto. Už tam je nějaký typek a policajt, tak se ho můžeme spýtať. To můžem, no, tak pojď. Dobrý den, co tu pohledáváte? No, jsme tak šli kolem, jsme se dívali, že tu jsou policisté a že tu je někdo, tak jsme se šli tak podívat, co se tady stalo. A vy tu bydlíte? No, dá se to tak říct. Dobrá, víte co? Stopte se, ta podání vysvětlení ještě dnes. A ohledom čeho vlastně? To však to se dorovíte na stanici. Tak dobře, no. Tak zatím. No zatím. Tak nejsem teda o moc chytřejší. Spíš mě to tady docela začíná děsit ještě víc. No, to jsme na tom asi rovnako. Hele, víš co, já bych se sebral a šel bych se podívat jako na ten štít, kde jsme se původně chtěli podívat s Marianem. Asi nevím, jestli se tu řeší lístky, protože tady sice nějaké jsou, ale borec asi... Nemám žádné golden agenty, ale ten borec po nás znovu není si chtít. Ani já. No, zdravím. Braj. Jako, neboli tu sedačky? Koukám, že to je nějaké divné, nějaké menší ten autobus je. O dost teda, jako. Zase mi zdá, že tu bylo aj vyše města. Bylo, no. Jako teď tu není ani skoro kde si stoupnout. Hoši, buďte rádi, že ta rachotina vůbec jezdí. No, to je asi... přednější, no. Dobré, no. Tak pokusím se něčeho chytit, ale nemám čoho. A co to? Půjdeme chvilku. Koukám, že už jsme asi tady. Koukám, že už jsme tady to místo. Pane Žiči,
Ty dveře jsou asi na jiném místě, než byly před chvíli. No tak víte, ona to občas vypadává. Dobře. V tomto světě už snad chátra úplně všetko. Asi jo. A vlastně tu je to kino. Na to asi teď není čas, ale hraju vůbec něco? No, kdybychom neřešili ty problémy, tak bych si klidně do toho kina zašel. No, bohužel, povinnosti nepustí. Nebolo tu na to autobusové nádraže, také teraz je to bagrové nádraže. Fúha. Mám takový pocit, že tady byla lanová lanovka, že tady byla. Aj tam je, ale akosi vo fáze demolície. Koukám. Já vím, že jak jsme tu jednou byli s Frankem, že se to, že tady byl název demontace. A možná to byla, možná se nám to zdálo jenom, ale teďka vidím, že ten sen se stává realitou. Teraz už je to v jakési pokročilejší fázi. Tam je nějaká borka, můžeme se jít zeptat. Tady je nějaká, něco tu je. Zdravím. Dobrý den. Zeptám se, koukám nahoru na ten štít, se jede asi nějakýma takovýma vozíkama. Ano, ano, nasadněte si do něj a pak vás to vyvez nahoru. Jo. A můžem se spýtat ještě, vy jste tu vlastně... čo? O, jsem tady brigádnice. Já tady jenom otevírám ty dvířka. Aha. O, to není potřeba, já si to otevřu sám. A jestli asi nic na to, tak asi my můžeme jet. Dobře, můžete jet. To asi jenom jeden. Ale... já si to aj zavřem, ak by vám to nevadilo. Myslíš, že se tam vlezeme dva? Nevím, můžeme to zkusit. No, sem už asi nevlezeš, no. No, vypadá to, že nie, asi si moc přibral. Asi jo, jako mám to natěsno docela, no. A tak, jestli tu nikdy žádný není, tak nějaký vozy určitě přijede ještě. No, boh ví, za kolko to bude. A, vzpomeň čerta. To je jak na zavolanou. Tak, já jedu, vidíme se nahoře. Se mi trošku motala hlava. Brrr. Zlaté sedačky. Prečo to museli zbúrať? Je to tady trošku jiné. Je. Jú, suveníry. Ale sú jaksík zavreté. Je zavřené. No, nevadí. No, počká, teď mi napadlo. To jsou jenom nějaké krabice. Prodávali tady ještě něco krom toho, jak jsi tady kupoval takovou tu lepku? Co tu prodávali? Nespomínám, co tu prodávali. Prodávali tam nějaké kožušiny z oviec. Potom tam prodávali, nevím, mali tam krabicu plnou sněhu? Takhle. Myslím, že my jsme tu tenkrát přišli. Jo, tu byl ten strom vlastně. No a co s ním? Ty jo, že nás to netrklo hned. Neříkej mi, že to opravdu jako je tady jen tak napsané, že to je Herbinův štít. No nevím. Ale jako, jak se tak pozerám, tak keď se pozrím na okolité rastliny, tak jak si umírají. Já to vidím taky, no, tady úplně zvadlé tady. Ale teď jako, jak se dívám na ten strom, napadá tě to stejné, co mě? Souvisí to so sekerou? To víš, že jo.
podle mě nám tam Frank nenechal tu sekeru jen tak. Nebudu to zdržovat, já to normálně jako jdu do toho prásknout tou sekerou. Tyjo, já měl pravdu. Fuha. Počkat, ale něco mi tu nehraje. Neměl by být strom na nějaké hlíně? No máš pravdu, ten strom rastl na betoně. Nějaké tak kořeny a tak, to tu nic ne? Tak... Oni nevoní jako drevo, to je nějaká, nevím, nějaká umelina. Ukáž? To je fakt... To je normálně umelá hmota. Mhm. Pero... No, jako když si povšimneš, tak ty kostky tady pod tím jsou docela jako už na křupnutí. Jestli si to náhodou zase pode mnou něco takového nepropadne. Nevím, zkus do toho dupnout. Jau. Jsi v pohodě? Jo, dobrý. Ty a zase jsme o krok blíž. A je tu krabice. To je nějaký totem v té krabici. Kamo, pojď rychlo hore, protože se skvěle k božímu hněvu. Jo, vytáhni mě. Držíš? Jo, jo. Dobré. Co to bylo? Bože, najednou taková tma. Proč ještě pršet, svěžit všechno. Mě to vůbec bolí na hlavu. To mě taky. Co tam je? Nevím, to je jedno, to mě za ním. Jo, pojď. Jo, to jsi ty. No, jo. Poslouchejte, já bych potřeba jsem něco proberat. No, jasný. Stoď, prší. Ani ta brigádnice tu není. To musíme proběhnout další do kina, jak jsme asi dostat pro mě, jo? Dobře, proběhni to. Pojďte sem třeba. Potřebuji se posadit. No. Tak povídej, co znám tě říct. Jestli si pamatujete, jak jsem vás načapal tam, u té vily, tak jsem vám kecal. Nejsem žádný práce, ale Martin mě pověřil, že se budou motat okolo toho baraku nějaký tři lidé. Ale už jsem zjistil podle toho, co se děje v městech, co se dělo a děje, že je to špinavá práce. A myslím si, že Martin v něčem jede a už jsem ho nějakou dobu neviděl. A je to pěkný hajl. Jediné, co vím, je, že řešíte nějakou záhadu. No, fuha, jakoby, co máme my jakoby za problém? To je docela nadlouho, ale zkráceně řečeno, máme problém jakoby s jedním démonem. Tak nějak už se k tomu dostáváme pořádně na kloub. Chodíme teďka po nějakých místech a snažíme se už na to přijít, co za tím vším je. A snažíme se přijít na to, kdo za tím vším stojí. No, já jsem zaslechl část už toho, ale Martin mi to nikdy nechtěl říct právě celé. Toho Martina musíme okamžitě najít. Určitě nám má čo povedať. A Mariana taky, jako... Toho vašeho třetího kámoše, o čem teď mluvíš, Mariana, tak jsem viděl a řekl mi, ať ho nehledáte, že prej něco plánuje velkého. A že uvidíte. No, on je takový, jako, taky plánovač, takže... Asi, jako, má pravdu. A jsem ochotný vám pomoct najít Martina a zároveň vyřešit tu záhadu. Hele, každá pomoc se nám hodí. A jediné, co teď prakticky máme, tak, nebo spíš nemáme, tak je čas. Protože čím rychleji se zvedneme, tak tím rychleji to celé vyřešíme. Pojďme teda, když jako to, tak jdem. Tak, přestal už pršet. Tak rychle do toho zatraceného autobusu
a jdem do toho zatraceného města. No hele, tak teda zeptám se, víš ty něco o tom Martinovi, jako co on tak nějak dělal, nebo? No, tak vím, že dělal v jednom kině, v nějakém městečku, kde byl hokejový stadion. Oh. Hokejový stadion. Hokejový stadion. Nehrál se v tom náhodou zombokej? Počkej. No jasné, hrál se tam, no. A je to jasné. Jo, ty myslíš, jo takhle. Mně už to taky dochází. Dobré, máme ho. Víte co, šel bych se podívat ještě zatím tady do toho města doprava a pak rychle běžel. Máme jít na ten výslech na tu policijní stanici. Můžou nám tam i jakoby pomoct. Koukám, že se to tady se nějak mění. No, tak jako ono se má propojovat tohle město s tím druhým městem právě, no. Jo, takhle. No. Zajímavý. Tady je i ten mostejny. Všude pracovníci. No. Logo for lepší než můžu. Tyjo, tady... Taky se to tady bourá. Ti vypadají v pohodě. Můžem se jich na něco zeptat. Chlapi, můžu se zeptat? Ano. Řešíme jenom takový malý problém, já jenom bych se chtěl zeptat, pokud si vzpomínám, tak tady tenhle ten dům, teď koukám, že asi bouráte, nebo nějak přestavujete, tak my jsme tady před nějakou dobou bydleli a tady na tomhle tom domě byly takové nějaké, byl tak nějak zamaskovaný, divné nápisy tady byly a nevíte o tom něco? Ano, no já si nás jeden borec, dvakrát jsme to tu předělali. Aha, můžu vědět, jaký borec, jméno? Jména normálně nezdělujem, ale můžeme vám ukázat smlouvu. Jo, to beru. Mám tady tu smlouvu na jméno Herobrine. Herobrine? Už je to asi jasný. Lizo, jak to vypisuješ ty smlouvy? Normálně, šéfe. Nic, chlapi, to mi asi stačí, díky. Ale... kluci, pojďte se. No. Teď jsem si všiml toho hrobu. Bylo to vůbec? No to právě nevím. Ale vypadá to jak... Kdyby to někdo zahrabal před chvílí. Marian? Co je s Marianem? No tam je... To je papírek Marian. Tak teď už absolutně nevím. Hoši, kašlete na to. Napadá mě teda, že bychom to všechno řekli na té policijní stanici. Tak můžeme. Tak asi tam můžeme jít. Koukám, že tam někdo stojí. Zdravím. Dobrý den. Jste se měli dostavit na podání vysvětlení, pokud vím, ale ten modrý panáček, vy ne, vy zařeďte zpátečku a odejděte. Tak počkej nás venku. Ne, počkám. Tak já počkám tady. Tak pánové, poprosím občanky. Jo, vteřinku. No, jak si k... Nemám, ale... Já taky vlastně ne. Jo. Ale. Co jste to říkali? My jakože... My nemáme ani jeden občanku. Jsme ztratili totiž peněženky.
Byli jste to už nahlásit? No, nahlásili jsme to. Nemali jsme kedy. Jo, neměli jste kdy. No tak, hlavně, že u sebe máte nějakou kameru a hlavně, že si můžete běhat po městě, třeba i vraždit, zapalovat budovy. Seržante, podívejte se na ty záznamy. Ano, majore. Tak co, Sergio, co tam máme na těch kamerách? No, je to zajímavé, pojďte se podívat, pane. Mě se zajímalo, co tam je. To mě by zajímalo. Pánové, tak kdybyste se podepsali na místě činu, tak poprosím dozoru za detektivem. Ale proč? Dobrý den. Dobrý. Takhle si víte, proč jste tu? No, dívejte se, já třeba absolutně nevím, já myslím, že nám jako s něčím pomůžete, s čím jsme tady přišli, chtěli jsme se doptat a tak. Pomůžeme? Pane detektiv, potřebuji vás na chvilku. A vy dva jdete se mnou do cel, pojďte. No dobré. Ach jo. Jeden vlevo, druhý vpravo. Kde jdeš? Vpravo nebo vlevo? Třeba jsem. Tak já jdem sem. Tak, a buďte tam. To co tu vůbec dělám, tyjo? To je snad možné. Evžene. No? Nevím. Jakože, chtěla by to se odsud dostat. Já, jako, dívej se, jestli oni na nás něco mají, tak jako, jak jim chceš něco vysvětlit? Nevím, asi nevysvětlíme, ale by pán se chtěl to nějak dostat, protože tu by jsme asi nemali být. No, určitě ne, jako máme řešit nějakou naši záhadu a ne tady jako být, ale jak se tu chceš dostat? Nevím, okno možno? To by mohlo jít. Co to bylo? To jsi ty. Můžeš z nás odsud nějak dostat? Jo, můžu. Zkusím třeba rozbít to sklo a vy se zkusíte podplazit. Jo, dobře. Evžene, je to ten, no. Je to ten náš kamoš, můžeme prolézt oknem. Jediná možnost ven. A jak, tady se neprepcháme? Musíme. Rozbít to okno. Můžu? Tak, počkej. Super. Jo! Evžene, půjde to! On je tady? Jo. Tak, já se tady to neprepchám. Hej, pojď, to dáš, počkej. Pojď, to dáš. Jo, seš tam, pojď. Jo, pojď rychle, pojď, za cestu. Pojď, yes. Dobré, nice. Tak, my jsme tam viděli na tom, na té kameře bylo, to byl nejspíš Kuba. Jak tam házel něco do, někde v kuchyni, nebo kde to bylo, jak tam házel nějakou věc, tak asi bychom pro ní měli zajít, jestli tam ještě pořád je. To ti prostě vysvětlíme, pojď za náma. Ok, tak jdeme. Šéfe, zřel jsem sklo, honem za nima! Už po nás zasírou, rychle zdrajte. Honem rychle, pojďte. Kde jsou ty dvere? To proč? Co to je? Tak pojďte z druhé strany. Ne. Tady to někde určitě půjde. Furt ta tráva vysoká. Hop! Pojďte tady. Fakt čeho je?
byl tam nějaký kompas. Myslíš, že je moudré? Myslíte si, že je moudré jít za tím směrem, kam to ukazuje? Nevím, ale jinou možnost nemáme. Jinou možnost nemáme. Zpraverit. Přesně tak. Jak to, že tam teďka tyhle jsou? Cože to? Slyším ve vnitř hlasy, to jsou určitě oni, vyražte to. Vždyť, tam tudy nemůžeme. A teraz? Musíme zpátky, jak jsme přišli. Tudy vede ten kompas, poběžte za mnou. Už jdeme docela dlouho, jako... Co to je? A tu je nějaký kamenný bunker. To nás malo zavěst sem. To si děláš co? To co jako je? Nějaká zrcadlina? To nemůže být pravda. Ty, pokud si dobře vzpomínám, tak... V nějaké podobné boudě jsme se chvilku schovávali, když jsme s bráchou zdráli před Herobrinem. Zajímavé. A tady kousek, ten kompas ukazuje... To není možné. Toto je za stavbu? PTF? To si děláte srandu. To je? Koheň? To není dobrý tlí? Co? Cítím odtiaľto nejakú extrémne zvláštnu energiu. Asi máš proč. Prečo? Tady tohle to je, ani neviem, jak je to možné, ale tohle to byl dům od bráchy, který jsme, jakoby, ve kterém jsme bydleli hned potom, co jsme se my dva odloučili v tom prvním městě, jakoby, kde jsme byli tam, kde je ten hokejový stadion. Jste bydleli v tomhle, no tak... No, on to býval docela slušný dům, jako jo. Teď z toho jsou jako ruiny. Už tady asi nic není. Postele. Zajímavé, že ty tu zůstali. Možná to mluví spadl, kdyby něco. To jo, ale k čemu nám to bude? Ale nevím, proč jsme se sem měli dostat, proč ten kompas mířil zrovna sem. Možno, že tu něco máme najít. Ale co a kde? Já nevím, ty jsi tu bydlel, tak bys mohl vědět nějaké jako tajné místo, tajné části baráku nebo také něco. No, viditelná věc je tady jenom ta postel, ale jako co a ten tady, a jediné co, tak přežili, jak když se podíváš, tak přežil kámen a jako je divné, že tady přežila ta vlna. Jako to je hodně divné. Sami zde, alebo... Hej, pojďte sem. No, sami zde, alebo... Pod tou postelou něco je. A víš, že jo? Ty vole. Taky tam něco vidím trošku. Podívat. Čili tak já to zkusím posunout, jestli to bude. Hej, posuňme to. A fakt, že jo? Poklop. Jdeme? Pojďme dolů. To je další z těch hrobů. Ale nejsou tam cedulky. Že někdo pozýval právě někoho. Kompas? Další kompas. Tak jsem v napětí, co bude tentokrát. Pojďte rychle honem. Už tam docela dlouho. Mně ukazuje to rovnako jako ten první kompas? Hele, jako podíval bych se, ale teď jsem si všiml, jsem asi někde ztratil po cestě. Skoro jedna hospoda. Co to zase je toto? Tu si děláte srandu. Někde... Tohle to byl náš druhý dům. A jakože... Měli jsme tu... Takové hodně divné sklepení. A asi ne takové, jako byste si představovali, ale vzpomínám si, že... Tady to někde bylo v rohu baráku, se šlo jakoby po schodech a byla tam nějaká, nevím, nějaká chodba, ke které jsme... Jsi v pořádku? Jo, pojďte se mnou. Tak počkej, chytej mě, pojď chytej. Jo, je to měkké. A čekaj se nedostaneme hore. Pokud si vzpomínám, na druhé straně
byla taková... Pojď, chytám. Byl žebřík. A čok, tam už nebude. Neboj, bude. Víš co, zůstaň nahoře, my to projdem. No dobré. Fuj. Jsem se toho lehnul, prčic. Oheň, fu. Co tady je stále? To jste jako měli hodně divné v sklepeku. Bude tu někde pivo? Nějaká krabice. Další kompas. Teď jsem ještě měl ten starý kompas. Kam zmizel? Nespadl mi na zem po cestě kompas? Něco nevím. Divný. Tak jdem dál. Takže to tady ještě furt hoří. Jo, je tady ten žebřík. Jestli to byl váš chleb, tak ty vogo. Hámen s váma. No, dívej se, my jsme si ty domy nevybírali. Až tady na to celé přijdeme, tak tě uvedeme. Má udivuje, že tu stále horí oheň. To mě taky udivuje. Pokud se na to nepletu. Byl tady balkon a tam, na tom takový divný oheň, který často začínal hořet jen tak z ničeho nic. Ale tohle se mi vybavilo, až když jsem sem přišel. Zajímavý. Hele, hoši, já jsem docela unavený, takže byl tam by the way evžené další kompas, což bude asi nějaké další obydlí. Hele, bara. A co to? Co to je? Barák? To je zas čo? To nemůže být pravda. Tak my jsme teď... Každý kompas ukazoval na... Jakoby moje bývalé obydlí. Teda zajímá mě... Jestli tady tenhle ten kompas skončil tady, anebo jestli máme jít ještě po tom kompasu dál. Každopádně bych vevnitř přečkal. No tak stejně je skoro noc, tak by to bylo moudré. To je hlava. Ježiš, to je nějaká lebka. Kdo to je? Jo, vzpomínám si na něj. Tady tenhle ten Boris mě tady ubytoval. Že by nám tady něco nechal? Crafty desky, boty a kniha o Herobrineovi. Fuha, přesně tady tyhle ty věci mi dával. Ale co tady dělaj? Ačkoliv se mi to říká hodně blbě, ale asi bych tuto noc přečkal, jsem už hodně unavený. Ale jsou to jenom dvě postele. A já se spím tady. O, dobře. Dobře, já se prospím tu na... Když jeho jméno vyslovíš... Co se děje? Co to bylo, sakra? Co se zvlákol? Hoši, musíme rychle za tím kompasem. Prečo teraz takto v noci? To je jedno, já už neusnu tady. Tady nespím. Musíme rychle jít, pojďte. No dobré. Tak tady ještě rovně, tam koukám, že to končí. Tam už je normálně pevnina. Spláváme celé hodiny. No... Počkej, zastavte na chvilku. No. Já vlastně neznám ani vaše jména a co řešíte? To je pravda. Jsme ti to tak nějak v tom presu nestačili říct. No tak jakoby jde po nás ten démon. Jmenuje se Herobrine. Už je to docela opravdu hodně dlouho, co tohle to řešíme. Zašlo to v několika městech. Tahne se to... s náma pořád, jo, nepomohlo ani stěhování, nepomohlo nějaké vymítání, nepomohlo fakt skoro nic.
pak se ukázalo pár lidí, kteří nám jako pomohli. Samozřejmě ti pak jako řekneme asi všecko, až to vyřešíme, jestli to teda vůbec vyřešíme. A vlastně kvůli němu jsme přišli u dost strašně velat přátelů, či už to byl Frank, alebo tvoj brácha, ale to si nepoznal. No a on teraz vlastně jde po nás. Jo, takhle. Tak to bychom asi neměli moc ztracet jako čas, jestli jako jde po vás. A mimochodem, já jsem Jirka a tohle je Evžen. Jo, yeah, ok. A tvoje jméno? Já jsem Arnošt Fox. Arnošt? Zajímavé. Dobře, tak asi pojďte, je to tady. Okay. Jo, kde to jsme? Konečně pevnina. Takový tu branu si pamatuju. Tak tady jsme se měli dostat. Vím přesně, kde jsme. A já si vzpomínám, tu jsme se první raz stretli, jak si dobře pamatám. Ano, ano. Tady jsem přijel s Marianem. To je vlastně ten náš třetí kamoš, který je ještě snad naživu. Nevím, kde je. Prostě zmizel. Pojede se fláka. Možná, že na ně ještě natrefíme. Vzhledem na to, že toto mesto poznám jako svoje nohy, tak je mi velkou cťou vás previesť týmto mestom. Ok. Dobře. Já si to moc nepamatuju. Ej to bytovke som býval. Na té straně jsou hasiči, knižnica, boh ví, či to ještě funguje, lebo je tu naozaj, že pusto. Koukám. Zimný štadion, nejvyšší budova, nie nejvyšší, ale největší, keď to tak mám povedať, v tomto meste. No a tu je bistro Gustavák, čo jsme sami sem nachodili. Ak sa dobre pamätám, tam si ty býval, v tej oranžovej bytovke. Přesně, no. Tam som měl ten byt nahoře. Počkať, nie, mne sa asi zdá. Tady tohle to si pamatuju. Jenomže ja měl za to teda, že Marian říkal, že ona je to nejaká úplne klasická budova. Ale... Nechoď tam radšej. Víš, co se stalo s Marianem? Přesně vím, no, ale ono tam nic není. Zajímavý. Ale proč ten barák minule zmizel a teraz tu zase je? Taky nechápu. Koukám, že k tomu ani... Jo, je tam cesta. Možná můžeme odchytit nějakého místního a zeptat se ho. No, nevím, jestli toho hodně místních teda najdeš. Koukám, no, jako... No, neví někdo, co za den? Nevím, hele. Mobil nemám, hodinky taky ne. Vypadá to trošku jako neděle. Tento dom je tu nějaký jiný, ale tu byla taká drevenica, kterou býval ten policajt, co nám pomáhal. Jo, něco si vzpomínám. Nevím teda, jestli to bylo dřevěné, ale vím, že tady bydlel, no. A vím, že to byla policijní stanice. Jo, a tady ten SNT, ten, jak se jmenoval, Gazda. Bohuž Gazda. Rád. Keď tady to som chodieval, vždycky som sa rád na neho pozeral. To není tak dlho, co tady není. Zajímavý. Tvoj policajná stanica. Si pamätám, jak si tu prespával. Pamatuj si to taky. Arnošt, kam bežíš? Tady? Pracoval Martin normálně, hej. Normálně, hej. Tady v tom kyně. Tak pojďme tam. Jo, to byl tenhle hajzel. Kudy se tam lze? Rád bych tam šel, ale...
Počkat, to se mi zdá? Ne, to. To je normální stěna. Nedá se to nějak obísť? Jenom se podívat. Svítí se tam. Koukám, filmy tam jsou nějaké napsané, ale nepřečtu to. Musí tam být nějaký vchod, ale tak to není možné. Že musí, no. Taky už je možné, že Borec už o nás ví a ví, že jdeme zrovna po něm. Ještě teda nevíme stoprocentně, že je to on, ale nasvědčuje tomu teda všechno podle toho, co Arnoš říkal. To není nic, ani skoro, jako teoreticky můžeme zkusit tady to okno. Jako rozbít? Můžeme, no. Kašlíte na to, ještě sem někdo přijde. Jako, ale musel bychom někde napsat na nějakou cílu, jako jestli bychom to chtěli rozbít, protože rukou to nepůjde moc. Zase jí akorát tu ruku zraníš. To je ono. Ty teda nevíš, když je to brácha, kde jakoby bydlel, Martin? No, jako vím, že strašně často byl tady v tom kině a když už nahoru šel jako domů spát, tak spal v tamhle i oranžové budově, kde jsi bydlel ty. Tam jo. Pojďme tam. No, pojďte. Jdeme. Tak tady to je, no. Tu jsem já bydlel, ale že tady bydlel teda i někdo, jako ten Martin, to no, jsem nikdy nevěděl. Vypadá to takové opuštěné. Když vidíte to, čo já? No. Co? Ty stopy. Aha. To by někam za budovu. Koukám. Všiml jsi to tu někdy, keď jsi tu býval? Já teda ne. Vy nevíte, kam to vede? No, tak vůbec. Já jsem tu poprvý. Ty hroby fakt jako tady. Já jsem si tady toho nikdy nevšiml, jsem měl hned tady nahoře okna. Zajímavé jména tady jsou. Ale že ani já, to jsem tu býval dost dlouho. Koukám. Forestách. Myslíte, že tu je někdo jako známý? Nevím. Jaký pizděc, čepice. To nevím, kdo by mohl být známý. Co to je za jméno? Padilslav. Hele. Žížala. Hele, počkat. Co tu je? Koukej. Gazda. Gazda. Tady má gazda ten, jo. Počkat. Tu mi něco nesedí. Co? Moment, musím si z něčeho veriť. OK. Dobře. My jdeme taky. Ha, já jsem věděl, že je něco zlatým. Jo, takhle, počkej, myslíš ten rok? Ano, vedě tam úplně jiný rok. Zajímavý. No a co z toho? Veď, čo teraz řešíme? Jo, tak to myslíš? Jako myslíš, že by to byla nějaká jako... Že by to bylo něco jako nějaká... Koukám, že to docela pokcípali ty kytky. Trošku podobně to tu vypadá, jako když pokcípali ty kytky na tom hrebinové štítě. Ozaj, no, a to se už dlouho nikdo nestaral pravděpodobně. To jo. Zkusme to tu preskoumat poriadně. Můžem, no, jako nevím, na co přijdem. Já nevím, jako ono... Co to je? Kanál? Kura, nevím. Když jsem si to někdy předtím nevšiml. No taky ne. Tady a kanál. Ideme to preskoumat? No, myslíš, že to může? Asi pojď. To je hluboké. Nějaká chodba. Zima. Už celkom. Nějaká chodba. A jde to dál? Nějaký kanál? Jo, vůbec nevím, já absolutně nevím, že tady pod tím je teda. No, vyzerá to tak, ale jak keby ho někdo postavil nedávno. To tak vypadá, no.
asi půjdeme dál, ne? Podívat. Půjdeme se pozřeť. Jinou možnost nemáme. To bylo za zvuk. Fuj! Jsi v pohodě, Arnoše? Jsem, v pohodě. Jsem, ty vole, ale mi to sevřelo hlavu, ty vole. Jak se teď asi dostaneme, já se tady neprotáhnu. A nie, je to moc, jak si tvrdé. No já se nějak jako pokusím třeba se na to pomoct nebo něco, jako tohle sám neodházím, to je těžké. Víš co, sežeň někoho nebo najdi nějakou druhou cestu, nebo já nevím, já tady nechci skysnout. Dobré, já se vrátím hore a někoho zoženě. Dobré, já se vrátím potom s pomocí, jo? Jasný. Co mi tu jako? Ahoj přátelé. Kdo to mluví? Nevím, kdo to je. Asi si říkáte, kde jste to přišli a kdo jsem to já. No, to už asi možná víte. Byl jsem to já, co vás celou dobu doprovázel a kdo vám dělal ze života peklo. Stačilo se jen stát pravou rukou ďábla, Herobrina. To už asi moc dobře znáte. Řeknu vám, jakmile mě najdete, tak konečně můžeme s Herobrinem dosáhnout té nejvyšší moci. Zahrajeme si proto hru. Zabijí vás já, nebo to chcípnete k smrti? Cesta je jen jedna. Pletu se, nebo je to ten Martin a dejme tomu Herobrine? A vyzerá to tak? Tak jedna věc je dobrá, že jsme se asi dostali na to místo, kde jsme asi měli jít. Asi ano, ale jako cítím se celkom a to tu děsí. Mě taky. Já chcem jít preč od to. Já taky, ale říká, že cesta je jen jedna. Ale tak jaká cesta? Na to zřejmě nebude. Vemu si svíčku? Nevím, nejsou tady nějaké dveře? Tak keď to nejde jednou stranou, tak většinou to jde druhou stranou, ale... To vypadá, že jsou tady nějaké dveře, ale... To se nedá. S tím je hněvé. Kdybych byl asi nějaký takový blázen jako on, tak bych určitě tady dával nějaký klíč. Není tu něco? Není tu někde položený? Dívej, tu něco je. Je. To je tlačítko. Tak ho zmačkni. Co je to vře? Tak já to zmáčknu ještě jednou. Musíme rychle. Pojď pro lidi! Super. To je tma. Ještě jsem vzal tu svíčku. To bylo jen na zahřátí. A vidím, že zrak máte opravdu dobrý. Tak co, dokážete najít cestu ven? Nebo se necháte spálit ohřívačema na levé straně? Vyberte si. Ty, on si s náma bude hrát, ten borec. To jsem viděl už v nějakém filmu, tohle. No, ale kde tu cestu vám chceš najít? Prčic, už to zapl. Kamo to pálí? Co za těma plentama? A, našel jsem něco. Jo, kde? Tu? Jo. No. Super. Koukám, že je to pěkný amatér. Tak, pojď to projít. Můžou to být nějaké nástrahy? Pochodeně. Tu něco? Ne? Tady? A pozor, za každým rohem může být nějaká pasca. Ne, tuto neprojdu. Oh, to prčíce, tam je láva. Projdeme to? Jo! Tyjo, skoro jsem spadl do lávy, dobrý. Hop. Dobrý. Pár teraz je. Tyjo. Dobré, ono to šlo i tudy. To už je jedno. Tak teraz nás dostal. To jo. Tak. Cesta dál. Tady.
Jo, to je jenom nějaký přechod. Teď si asi chce zkusit, jak umíme skákat. Přesně tak. Umíte skákat? Můžete skočit vedle a skončíte v lávě. Tak co? Říkám, moc si s náma bude hrát. Pojď, nevypadá to tak těžce. Ježiš, to vypadá hůř. Tak teď si vzpomínám na ty filmy takové. Hop! Dobrý. Tyjo. Hop! Dobrý. Pojď, je to dobrý. Ale nevím, jestli nás to udrží. Hop! Dobrý. Pojď, skákej. Hop! Pojď, chytám. Dobré. Pojď. Dobré. Tak, no. Tak pojď. To může být horší, než skákání cez lávu. Fakt nevím. Pozor. Brda chytím. Tu je nějak moc světla. To pryčic. Tak co? Vyberete ty správné dveře? Ty, on se s náma ještě dlouho bude hrát. Ale jako jak si mám vybrat, když žádné dveře nemají... Tyjo... Vždyť jsou všichni stejné. Máte se mi z toho hlava. Podle čeho to máme poznat. A je tu strašně horko. No nevím. Jak tak pozerám, tak zatím žádné dvere nikam nevedu. Koukám taky, jsem si toho všiml, že zatím je stěna. Tady je něco. Ukáž, no jako máš pravdu, je to tam také predlžené. Tak teoreticky by to mohli být oni. No ale já tady nevidím žádnou jako páku nebo něco, jak to chceš otevřít? Tak pojďme na to hlavou. Dobře, použijem hlavu. Jau! Jau! Tu hlavu jsem myslel jinak, ale zabralo. Dobré. Pojď tu dolů. Jau! Dobré, není to tak tvrdé. Posvítím. Vede to někam. Tak tu už začíná být ale úplná zima. Taky mi přijde. Hore bylo horko, tu je za zima. Tam je úplně kdesi pod zemou. A tam je nějaká cesta. To vede tam cesta dolů, je to docela daleko. Tak asi nemáme jinou možnost. Dobré, risknu to. Hop! Jau! Ale dobré. Kde to jsme? Jsme v... A tam je nějaký člověk, možná pomůže, spýtajme se ho, že jaká dělá se von. No, když myslíš... Pane? Oh, hello, Brian! Dobrý, kdyby se setkáváme. Jak to všechno začalo, tak to taky skončí. Jediné, co nám plné moci chybí, je ty věci, co se nám přinesly. Ty, jaké věci? Ty věci? Co jste sem přinesli, víte, městský Beate? Nebo jsem, že jste tady v lávě. Bylo to velmi jednoduché. Zabít pár lidí, zkonstruovat pár domů, donutit vás k tomu, abyste přijeli až sem. Vidím, že jste docela chytrý, ale já jsem z vás nechytřejší. Protože já jsem tohle celé vymyslel společně s Herobrinem. Já jsem moudrejší, v lávě si zapláveš ty. Co to bylo? Marian! Stejně jsem se ho chtěl zbavit dřív nebo později. No, každopádně, dejte mi ty věci, abych se konečně mohl zmocnit celého světa. Proč by si ty věci měl dávat? Vy to můžu úplně jednoduše spalit v té lávě. Vám ho nedělal. Ano, spal ho tam. Spalím! Uděláš?
bylo jakoby takové jednoduché, že jsem spálil ty věci a i po všem? Ak toto bylo jednoduché, tak já jsem asi astronaut. No. Aha, tam někdo je? Ježišmarja, pojďme v žene pomoct. Vítáně, to mě. Co mi to ten Konstantin namíchal? Kdo je Konstantin? Kde to je? Kde se tady berete? A co vy jste zač? Co to máte za hábity? Víte co? Pojďte s náma, dostaneme se na nějaké bezpečnější místo a vysvětlíme vám všechno. Jak se sem ten Marian dostal? Op! Pojďte tudy. To je nějaká cesta. Doufám, že to jde hore, ano. Jo, pojďte nahoru. Kde to je ten? O? Arnošt. Arnošte! Vidím, že stačil jak Mariana rozbít okno a... Co to tady táhnete za veličenstvo? To je na dlouhé vyprávění. Ale myslím, že teďka máme daleko více času. Z Herobrine se stal král, jak byl na začátku, a naši hrdinové se zachránili. A to je konec. Tati, my chceme ještě něco přečíst. Ne, teď všichni spát. Myslím, že už toho bylo dost.